ajurvédy. A je to webinář, který je věnovaný hlavně vaření, přípravě jídel podle ajurvédy. A budeme se hlavně věnovat vaření v té druhé části přednášky. V první části bych teda krátce vám řekla něco více o ajurvédě. Tady pozdílím obrazovku, abyste viděli prezentaci a mohli si každý téma vlastně hezky i prohlídnout. Tak, já jenom na úvod ukážu teda, co bude obsahem webináře. V úvodu teda krátce o ajurvédě, potom si rozebereme naprosto zásadní vlastně věc v ajurvédě, což je trávicí oheň. Ajurvéda se velmi zaměřuje na trávicí oheň a vlastně tvrdí, že to je základem zdraví toho organismu, tak tam si řekneme, co ho oslabuje, co ho podporuje, rozněcuje. A pak už se zaměříme na to vaření podle ajurvédy. Rozebereme si jednotlivý koření, bylinky, práci s kořením, a použití koření v různých ročních období. A taková specialita ajurvédy je, že z vaření dělá posvátný rituál, tak i ten vám dneska prozradím, jak vlastně udělat každodenní rituál podle ajurvédy v kuchyni a potom se zaměříme na ten kurz, který jsem připravila, Jídlo jako lék, a bude čas i na vaše dotazy. A já bych jenom na úvod, myslím si, že je jako důležitý říct, proč sdílím a proč se zajímám pro studiu ajurvédu, jaký je můj příběh. Já jsem vlastně už od studia na vysoké škole trpěla zažívacíma problémama a vlastně mi byla diagnostikovaná ulcerózní kolitída, což je autoimunitní onemocnění. A já jsem dostala chemické léky od lékaře, musela jsem pravidelně vlastně chodit na prohlídky a bylo to poměrně závažné onemocnění, vlastně zánět střev. A po několika měsících té chemické léčby jsem to prostě vzdala, rozhodla jsem se, že chemické léky opravdu to není moje cesta. A začala jsem vlastně hledat cestu v přírodní medicíně, cesta asi makrobiotiky mi byla nejbližší. A začala jsem hlavně se věnovat vaření makrobiotické stravy. Vyzkoušela jsem všechny možné směry. Teď je velmi populární ta keto dieta nebo raw strava, syrová strava a všechny tyhle směry už mám za sebou a vlastně přibližně před 10 lety jsem se ustálila na ajurvédě, objevila jsem vlastně ajurvédu díky tomu, že jsem studovala jógu. A začala jsem vlastně propojovat jógu, meditaci a ajurvédu a začala jsem i jezdit do Indie na ajurvédské pobyty, které mi velmi pomáhaly. A dalo by se říct, že vlastně vždycky po 2 týdnech toho léčebného pobytu a té stravy jsem se cítila jako znovu zrozená, tak jsem vlastně začala se víc a víc zajímat o
ajurvédu jako vědu, začala jsem ji studovat a tu stravu jsem vlastně zařadila do svého každodenního života. A teď by se dalo říct, že vařím tak z 90% vlastně domácí ajurvédskou stravu. A jsem velmi vděčná vlastně za tuhle cestu, protože jsem zdravá, vlastně střevo nemá známky zánětu a je to vlastně takový jako každodenní můj pomocník na cestě ke zdraví a já bych moc ráda vlastně sdílela tu ajurvédu s dalšíma ženama a ideálně vlastně jí přinesla i do vaší kuchyně. Takže doufám, že tenhle webinář vám přinese inspiraci. Tak, jenom v krátkosti ajurvéda. Co to znamená ajurvéda? Ajurvéda je věda o životě a dlouhověkosti, pochází ze starověké Indie, je považována za nejstarší léčebný systém na světě, je nazývána matkou medicíny a taková vlastně jako specialita u ajurvédy je, že pohlíží na člověka jako na jeden celek. Takže pokud vlastně je ten člověk nemocný, tak nehledá vlastně problém jenom v té fyzické složce, ale vlastně zkoumá toho člověka jako celek, to znamená na mentální, fyzické, emoční a duchovní rovině, protože pokud vlastně ta jedna část je narušená, tak to ovlivní celé tělo, celý organismus a to samozřejmě potom ovlivňuje vznik té nemoci v těle. Jo, jakmile je tam vlastně nějaká zásadní nerovnováha. No a vlastně ajurvéda se zaměřuje na udržení doš energií v těle v harmonickém složení. Každý z nás má vlastně trochu jiné rozložení procentuální jednotlivých doš v těle. Je to podle toho, jak jste se narodili. Někdo je třeba víc váta, někdo víc pita, někdo má dokonce všechny 3 doši rovnoměrně rozdělené. A to je vlastně naše přirozenost. No a pokud vlastně v životě nějakým vlastně nezdravým návykem nebo nezdravým životním stylem narušujeme tuhle přirozenou rovnováhu, tak se může stát, že vlastně inklinujeme potom ke vzniku nějaký nemoci. Takže ajurvéda se velmi vlastně soustředí na tu prevenci, hledá příčinu nemocí, nezaměřuje se na to, aby jsme potlačili jednotlivý vlastně příznaky té nemoci. A pokud si zajdete vlastně k ajurvédskému lékaři, tak vám udělá vlastně diagnostiku podle vašeho jazyka, podle pulzu a doporučí vám vlastně ideální stravu podle té vaší konstituce. To znamená, není jedna ideální strava pro všechny typy, ale každá ta konstituce má určitý vlastně vlastnosti a je dobrý to podporovat vlastně jinou stravou. Ono se říká vlastně v ajurvédě, že uzdravení přichází skrze protiklady. To znamená, že pokud je někdo třeba typ pita, má zvýšenou pitu, má v sobě zvýšený oheň, tak aby ten oheň vlastně ochladil, trošku uhasil, tak potřebuje vlastně přivést do toho těla protiklad, takže ochladit. Proto se třeba pro typy
Pitta doporučuje ochlazující strava, ochlazující ovoce, zelenina. V létě vlastně pro pitu je vhodná i syrová strava. Pitta je vlastně jediná dóša, pro kterou je syrová strava vhodná. A proto je vlastně dobrý si jednak vlastně udělat tu diagnostiku, která dóša u vás je zvýšená, kde by vlastně mohlo vlastně z té nerovnováhy vzniknout, kde by mohla vzniknout nějaká nemoc. A tam je potřeba vlastně dát ten opozit, ten protiklad. A takto vlastně ajurvéda léčí vlastně protikladem, tou protikladnou energií léčí tu disbalanci. Váta je vlastně první dóša a ty lidi typu váta, ono ne každý vlastně má převažující jednu dóšu, může vlastně i pro vás platit, že máte třeba 2 dóši dominantní, nejčastější je váta a pitta. Pokud vám třeba v testu vyšly ty procenta podobně, tak jste vlastně typ dóšický, 2dóšický. Dokonce se stává, že někdo má i 3 dóši, 3 dóšický typ váta, pitta, kapha. Co je typické pro vátu? Ty typy váta jsou štíhlé, vysoké postavy, často mají suchou pokožku, hlavně takhle na podzim a v zimě trpí na suchou kůži. A co je obdivuhodné vlastně na lidech typu váta je, že jsou velmi kreativní, jsou bystrý, jsou taky nadšený a právě, že se často nadchnou pro několik věcí najednou a potom je třeba nedokončí, protože ta jejich energie přichází ve vlnách. Tak to je vlastně i potřeba vlastně u lidí typu váta hlídat, aby se vlastně do té nerovnováhy nedostávali, protože pokud je váta zvýšená, tak lidi můžou trpět na úzkosti, může se tam projevovat i nespavost, případně můžou trpět na zácpu. Druhým typem lidí jsou lidé typu pitta. Je to element ohně a ty lidi v typu pitta mají většinou střední postavu, takové jako solidní svalstvo, ale často mají sklony k předčasnému šedivění. Mají velkou výhodu, vlastně nejsilnější trávení ze všech dóšických typů, velkou chuť k jídlu, jsou velmi cílevědomí, hodně vlastně mezi těma úspěšnýma manažerama a ředitelama vlastně poznáte právě typy lidí, který mají dóšu pittu, jsou velmi energický, ale při nerovnováze se tam může projevovat vlastně podráždění, rozhněvání, často tak jako zčervenají, uvidíte to i na pleti, můžou na pleti se ukazovat pupínky a v těle se tvoří záněty.
A vlastně já sama, když jsem v těch 23 letech onemocněla, tak u mě vlastně propukl velmi silný zánět a měla jsem velmi zvýšenou pitu. A vlastně ten proces léčení byl o tom, že se snižovala pita, schlazovala se ta pita a to vlastně přivádělo to tělo do větší rovnováhy. Typ jsou lidé typu Kapha, jsou takový robustnější postavy, mají hustý tmavý vlasy, velmi pomalý metabolismus a jsou takový ale velmi přátelští, oblíbený, láskyplní. A u typů Kapha, co může vlastně se stát při té nerovnováze, že vznikají otoky. Lidé typu Kapha jsou takový trošku leniví, je nutný vlastně, jsou hodně pasivní, je nutný je přemlouvat vlastně a motivovat k pohybu. Tak už jsme u trávicího ohně, takže se blížíme vlastně k tomu vaření, protože trávicí oheň je vlastně základ zdraví v ajurvédě. Je to základní síla života, ovlivňuje to vlastně metabolismus, energii, imunitu a zajišťuje to vlastně, aby se ten trávicí oheň nám zajišťuje, aby se ta potrava správně rozložila, vstřebávala a vylučovala. Takže vlastně při jakýkoliv nerovnováze v organismu se každý ajurvédský vlastně lékař zabývá hlavně trávicím ohněm. Trávicí oheň může ovlivňovat i hormonální nerovnováhu, což je velmi zajímavý. Takže i pro ženy vlastně s nějakou disbalancí, s nějakou hormonální disbalancí, velmi pomáhá vlastně harmonizovat trávicí oheň. Jak se to projevuje, když je trávicí oheň silný? Tam se ta potrava dobře stráví, potom máte vlastně stabilní energii, lehký tělo, máte i vyrovnanou náladu. Vlastně to trávení velmi ovlivňuje i náš emoční stav. A pokud dobře probíhá vlastně trávicí oheň, pokud dobře funguje, tak i to tělo se přirozeně detoxikuje a má silnou imunitu. Pokud je trávicí oheň slabý, tak tam může docházet k opravdu velké únavě, může se to projevovat nadýmáním, může mít ten člověk i mozkovou mlhu, hned vlastně od rána je unavený a dlouhodobě vlastně, pokud nefunguje trávicí oheň správně, tak to může vést k nerovnováze, zánětům a nemocem. A vlastně ajurvéda říká, že všechny nemoci začínají ve střevech. A to je právě důležité se opravdu zaměřit u toho léčení na ten trávicí oheň. Pokud trávicí oheň nefunguje správně, tak vznikají toxíny z oslabeného trávení. Ty toxíny si můžete představit jako takový lepkavý, těžký odpad z neúplně strávené potravy a tento odpad ucpává tělesné kanály a narušuje funkce orgánů a projevuje se to právě na těle tou velkou únavou, můžou být otoky, záněty. A kdo vlastně cítí
pokud někdo cítí, že vlastně má opravdu ty toxíny v těle, nebo už dlouhodobě cítí, že to tělo vlastně bojuje s něčím, tak tam je velmi jako vhodné detoxikovat, udělat si očistu. Ayurveda má několik možností, jak očišťovat. Můžete dělat vlastně očistu jak i v domácím prostředí, tak potom vlastně v ajurvédských rezortech, kde se specializujou na odvádění vlastně toxínů z těch tkání. A tam potom vlastně ten organismus se krásně znova nastartovává, začíná hezky fungovat ta energie. Tak, co konkrétně oslabuje trávicí oheň, je, a to je naprosto zásadní, starý ohřívaný jídlo. Vlastně to, že si uvaříme jeden den a druhý den si to ohříváme, z pohledu ajurvédy je to strava, která nemá žádnou energii. Ayurvéda vlastně se dívá vlastně na jídlo, na přípravu jídla jako zdroj prány, životní energie. A ta životní energie vzniká hlavně při tom procesu vaření, takže tam se doporučuje opravdu si jídlo připravovat každý den čerstvý, aspoň v rámci možností, a pokud ty možnosti nemáte, tak aspoň to minimalizovat a vždycky to jídlo ohřáté doplnit něčím čerstvým, nějakou čerstvou složkou, kterou si vlastně připravíte. A jak se tvoří toxíny, dále je vlastně přejídáním, příliš mnoho jídla najednou, a tomu se dá zabránit tak, že opravdu jíme pravidelně, 3krát denně, vydatná snídaně, vydatný oběd a lehká večeře, aby k tomu přejídání vlastně nedocházelo. No a takovou zásadní vlastně věcí, kterou se zabývá ajurvéda, a moc směrů se tím nezabývá, je nevhodná kombinace potravin. A já jenom krátce, to vás možná bude zajímat, vám řeknu takový zásadní, který často porušujeme. Nevhodná kombinace je například mléko a ovoce, jogurt s ovocem. Jo, to ovoce čerství naprosto potom komplikuje trávení toho jogurtu. Potom jsou to vlastně mléčné výrobky, když kombinujeme s vejcem. Takže oblíbená vaječná omeleta se sýrem vlastně taky velmi komplikuje trávení a tam se tvoří toxíny. Nebo syrové a vařené jídlo. Takže pokud máme vařené jídlo a k tomu si dáme čerstvý salát, tak už to komplikuje trávení. Tam se doporučuje tu syrovou stravu podle ajurvédy konzumovat zvlášť. Jo, třeba hodinu před tím jídlem. A studené nápoje. Studené nápoje, na to se velmi zaměřuje ajurvéda, vlastně v zásadě nedoporučuje ani jedné dóše. Ajurvéda doporučuje vlastně po celý den popíjet vlažnou vodu, nebo pokojovou teplotu aspoň, a ideálně třeba pro podporu trávení doplnit nějakým kořením, třeba římský kmín, zázvor, fenikl. To vám může vlastně velmi pomoci v harmonizaci trávení. No a taková rada ještě mimo je nesvačit. Pokud vlastně mezi snídaní a obědem nebo obědem a večeří ještě svačíte a dopřejete si vlastně nějakou sladkost nebo nějaký snack, čokoláda, to všechno komplikuje vlastně trávení toho jídla a vznikají toxíny. Tak, to jsem vás možná nepotěšila, ale prostě je to tak a to je důležitý vlastně vědět a dopřát opravdu tomu trávení odpočinek,
těch minimálně 4 hodiny až 5 hodin mezi jídly. No a střeva jako základ zdraví v ajurvédě. Ajurvéda považuje střeva za centrum života, vlastně i u té očisty se na to zaměřuje a moderní věda to i potvrzuje, že střeva jsou druhý mozek, obsahují až 100 milionů neuronů, to je velmi zajímavý, a přes osu střevo-mozek můžete ovlivňovat náladu, energii i imunitu. A to je opravdu jako skvělý si vyzkoušet, pozorovat se, pokud třeba dobře nefunguje zažívání, tak to má velký vliv vlastně i na tu vaši náladu a energii v průběhu dne. Tak a už jsme u vaření. Jaký jsou základní principy vaření podle ajurvédy? Tam je důležité používat čerství, sezónní suroviny, které jsou vlastně v tom místě, v tom období dostupný, a vyhýbat se průmyslově zpracovaným potravinám. A takový doporučení ajurvédy je na jednoduchý vlastně recepty pro lepší stravitelnost, nekombinovat příliš mnoho druhů zeleniny nebo příliš mnoho vlastně surovin v jednom jídle. Ajurvéda je taková specifická v tom, že pracuje se 6 chutěma a dává si záležet na tom, vlastně, aby v každém jídle jste měli 6 chutí obsaženo, aby vlastně vás uspokojilo a aby udrželo tu rovnováhu doš ve vašem těle. Je to teda rozhodně výzva se na tohle zaměřit. Ne vždycky se to povede, ale je dobrý vlastně se snažit a trošku vlastně kreativně k tomu přistupovat, abyste tam vždycky měli víc těch chutí. Jakých 6 základních chutí to je? Sladká, kyselá, slaná, trpká, hořká a štiplavá. A vlastně v ajurvédě a vůbec v Indii to často vlastně řeší tím, že vám k jídlu přinesou čatný, který mají vlastně různý chutě, třeba dostanete 3 různý čatný, některý velmi trpký, některý kyselý, pálivý, a tam vlastně si všechny ty chutě potom vlastně zakomponujete a opravdu tam potom cítíte tu spokojenost po jídle a nemáte potřebu už vlastně vyhledávat nějaký další třeba snacky nebo jiný chutě, vlastně dezertíky po jídle. Ajurvéda se taky hodně zaměřuje na pravidelnost v jídle. Snídaně by měla být ideálně mezi 7. a 8. hodinou. Obědvat byste měli mezi 12. a 1. nejpozději do 12:30, vlastně kdy je nejsilnější trávicí oheň, a je to právě podle toho, kdy je slunce nejvýše, je tam vlastně nejvyšší síla tý vlastně ohnivý dóši pita, proto je to takhle v poledne. A večer, vlastně když už zapadá sluníčko, tak máme večeřet vlastně něco lehčího, lehké stravitelné jídlo a ideálně večer po večeři se třeba na chvilku ještě projít. Tak, další principy vlastně vaření podle ajurvédy je vědomé jezení. Je velmi důležitý si pokaždý vlastně sednout k jídlu a pomalu, bez rozptylování, se věnovat pouze vlastně tomu jídlu. Ono se říká, že vlastně když dostatečně rozžvíkáme tu stravu, tak právě podpoříme ten trávicí oheň.
Je dobrý se zaměřit i vlastně na výběr potravin podle konstituce Vata, Pitta, Kapha. Tam je vlastně dobrý si i naštudovat vlastně, které ty potraviny jsou vhodné pro kterou dóšu, a pokud vím, že třeba mám zvýšenou pitu, tak nekonzumovat například pálivý koření nebo kyselý kimči, což by mohlo vlastně tu pitu, ta kyselost by mohla tu pitu ještě zvyšovat a mohl by se vlastně v těle tvořit zánět. No a jídlo vaříme s láskou, radostí a pozitivní energií. Věřím, že ne vždycky se to podaří, ne vždycky máme dobrou náladu, ale vlastně je dobrý vlastně, když vstupuji do té kuchyně a začnu se věnovat přípravě jídla, tak nemyslet na nic jiného. A potom se to vlastně stává takovým relaxačním posvátným rituálem. Tak, tady ještě vlastně základní principy, to už jsme si říkali, upřednostňovat teplá, čerstvě připravená jídla. Ayurveda se vlastně zaměřuje na vařenou stravu. Syrovou stravu vlastně doporučuje pouze v létě na ochlazení organismu, pokud je vlastně ten organismus přehřátý, nebo pokud třeba máte vlastně dlouhodobě zvýšenou pitu a je vlastně vhodné ten organismus ochlazovat, tak potom je dobrá ta syrová strava, ale všeobecně ta syrová strava se hůře tráví a pokud je ten trávicí oheň slabší, tak to právě může vytvářet v těle toxíny. Také se doporučuje u jídla nepít velké množství vody, protože to ředí trávicí šťávy a oslabuje to agni. A dodržovat vhodné kombinace potravin. To už jsme si zmínili. Tak, no, ajurvédský principy. Vlastně ta ajurvéda přistupuje ke každému individuálně, takže tam je dobrý, že si vlastně každý opravdu otestuje, co mu vyhovuje, nevyhovuje a jak se po jídle cítí. To je velmi důležité vlastně sledovat, jak se po jídle cítíte a vlastně i experimentovat s různýma potravinama a kombinacema. A pokud třeba zjistíte, že nějaká kombinace opravdu nevyhovuje, hůře ji trávíte, tak si to poznamenat a vyřadit. Ta ajurvéda se velmi věnuje vlastně používání koření a bylinek. Je to důležité vlastně při tom vaření k podpoře rovnováhy a to koření používá vlastně různé podle ročního období. Na jaře vlastně, když je čas očisty a probouzení, dominuje dóša kapha, cítíme se vlastně po zimě unavený, potřebujeme vlastně trošku aktivovat, probudit, tak tam je dobrý vlastně zařadit koření jako zázvor, pepř, kurkuma, římský kmín, koriandr, hřebíček, skořice. A s tímhle kořením vlastně můžete pracovat už při snídani, jo? Například do ranní obilninové kaše můžete přidat skořici, hřebíček, já tam ráda dávám vlastně i muškátový oříšek, někdy i kardamon a opravdu to pomáhá vlastně při tom trávení a očistě toho organismu. Na jaře je vhodná lehká, snadno stravitelná strava, například dušená zelenina, mungo, polévka, rýže, naklíčený klíčky
a nevhodné vlastně na jaře jsou mléčné výrobky. To je právě z toho důvodu, že je zvýšená kafa a ty mléčné výrobky právě zhoršují vlastně to zahlenění a tu kafu. V létě, když je horko, panuje vlastně ten element ohně, dominuje pita a nám hrozí vlastně, že se ten náš organismus přehřeje, vznikají záněty, možná u někoho i kožní problémy, tak je dobrý ten organismus ochlazovat. Je dobrý omezit ostrý koření, kyselý pokrmy. Právě v létě není vhodné moc konzumovat kimchi, kombucha. Paradoxně je velmi oblíbená, ale prostě je to fermentovaný výrobek, který vlastně zvyšuje tu pitu. Naopak je dobrý vlastně zařadit ochlazující zeleninu, jako jsou okurky, meloun, kokos, ananas. A v létě vlastně si můžete dopřát i mléčné výrobky, jako jsou jogurty. Potom na podzim, teď jsme v tom období, se zvyšuje váta. Je to vlastně období, který je hodně větrný a přichází vlastně období, kdy ten organismus se hodně vysušuje a tam je vlastně důležitý hodně ve stravě používat oleje. Teď bych vám doporučila vlastně na podzim se opravdu zaměřit na teplý výživný jídla, používat ideálně ghee, to přepuštěné máslo. Ayurveda s tím hodně pracuje, protože to ghee vlastně krásně vyživuje tkáně, klouby, pokud třeba cítíte, že vás bolí klouby nebo ráno máte problém se rozhýbat. A pokud zařadíte vlastně ghee do vaší stravy, budete pravidelně ho přidávat, vařit na něm, tak věřím, že pocítíte ten rozdíl. Teď je vlastně nejvhodnější období na ranní obilninové kaše, mung dál, adzuki, cizrna a je dobrý i používat zahřívací koření, jako je zázvor, kardamon, hřebíček, muškátový oříšek a můžete vlastně i hořčičný semínko, který krásně vlastně zahřívá. No a v zimě ke konci zimy přibývá potom kafa. Tam vlastně můžete začít přidávat vlastně pálivý koření, zázvor, pepř, kořice, hořčičný semínko. Jsou to chili, zázvor, pepř je taková trojkombinace, která krásně stimuluje trávicí oheň. To vlastně už můžete, třeba pokud máte teď na podzim pocit, že máte třeba zpomalení trávení, tak zázvor, pepř, chili velmi vlastně pomáhá rozproudit ten trávicí oheň. Já mám teda velmi ráda to hořčiční semínko, na podzim ho dávám téměř každý den vlastně do jídla, to bych velmi doporučila. A můžete vlastně už se zaměřit na teplý a tučnější jídla. V zimě si můžete vlastně dopřát i pokud jíte vlastně maso, tak vlastně trošku třeba mastnější jídla s masem. Ayurveda, to jsem neřekla v úvodu, ale Ayurveda není čistě vegetariánská, nebo není to čistě vegetariánský směr. Ayurveda vlastně doporučuje každé vlastně dóše tu stravu, která je pro
tu dóšu nejvhodnější, pokud vlastně rozhodnutí, jestli budete vegetarián nebo jestli budete stále vlastně konzumovat živočišné produkty, je naprosto vlastně na vás, ale je tam velmi důležité to správně kombinovat, správně připravovat a doplnit to vlastně tím kořením. A je to také o množství. Je to vlastně i o tom vlastně, jak často třeba to maso jíte a jak ho vlastně připravujete. Tak a jak se vlastně používá koření vlastně v ajurvédě, to je takový právě ten rituál, že nejdřív si hezky rozpustíte ghee, přidáte vlastně postupně římský kmín, hořčičný semínko, který necháte vlastně chvilku praskat, potom přidáváte namletý koření, kari lístky, čili papričky, vlastně můžete si s tím hrát a dává se to tam vlastně postupně a vlastně až když se hezky rozvoní a opraží to koření, tak začnete přidávat zeleninu, luštěniny, přesně potom podle toho receptu, který připravujete. Je důležitý vybírat koření v biokvalitě, protože tam je velmi důležitý vlastně, jak to koření je uskladněný. Já doporučuji například koření od Zonentoru i vlastně ty indické směsi jako garam masala tam vlastně najdete. A koření to je velmi zajímavý, má benefity jako jsou antioxidanty a pro zajímavost až 50krát více antioxidantů než ovoce. Tomu nemůžu uvěřit, ale asi to je opravdu tak. Je to prokázaný. Viděla jsem i speciální vlastně pořad o ajurvédském koření a je to opravdu zázrak a může vám to velmi pomoct vlastně na té vaší cestě ke zdraví. Podpoří to trávení, metabolismus, může to vyrovnávat i hladiny krevního cukru, vlastně podpoří to krevní oběh, má to i vliv na srdce, takže benefity jsou opravdu velký, takže doporučuji, pokud jste ještě nezařadili koření, tak používejte ve vaší kuchyni. No a teď ten kouzelný rituál vlastně v ajurvédě. Ajurvéda vlastně vás pozývá k tomu, že jakmile vstoupíte do kuchyně, že vlastně se připravíte na přípravu vašeho jídla, tak už vlastně vstupujete do posvátného prostoru. Už jenom vlastně to, že si připravíte zeleninu, koření, vlastně na tu pracovní plochu, už jenom dotknout se čerstvé zeleniny znamená dotknout se té životní energie. Každá vlastně ta zelenina nese pránickou energii, s kterou budete vlastně při přípravě jídla pracovat. Já sama si ten rituál v kuchyni velmi užívám. Vždycky, když mě něco rozčílí, tak si jdu odpočinout do kuchyně, krájím zeleninu. A vůbec ta příprava toho ajurvédského koření je pro mě opravdu krásným rituálem. Já jsem si dovezla z Indie takovou kořenku krásnou a tam vlastně mám připravený už vlastně čerstvý koření a už jenom kombinuju vlastně z té jedné velké kořenky a dávám si záležet vlastně, abych používala vždycky čerstvý koření. Často si ho vozím i z Indie. Hlídám si vlastně kvalitu toho koření a taková ta modlitba a vděčnost tu věnuju asi nejčastěji potom, když sedíme s rodinou u stolu a já jsem vlastně velmi vděčná za tu možnost, že jsem mohla připravit
ten zdravý pokrm celé rodině a naprosto vlastně prožívám to, že to, co jsem uvařila, vlastně ovlivní zdraví mojich nejbližších. Tak to je vlastně pro mě jako nejdůležitější rituál, který vůbec praktikuju mimo teda novoluní, úplněk a různé vlastně svátky i podle indické tradice, tak vaření je opravdu jako tím nejdůležitějším rituálem a je krásný to vlastně takhle pojmout ne jako povinnost, ale jako tu posvátnou chvilku, kdy vytvářím vlastně ten posvátný prostor, kde se propojuju s matkou zemí, s rytmy země, s vesmírem, propojuju své tělo se svojí myslí a duší a vlastně ten produkt, který vytvořím v tomto prostoru, potom vlastně ovlivňuje i další vlastně členy mé rodiny, moje blízké milované, tak to je vlastně velmi, velmi krásný rituál. A já bych vás teď ráda pozvala do kurzu vaření podle ajurvédy, který jsem nazvala Jídlo jako lék. Tento kurz jsem připravovala téměř rok, vlastně na základě zkušeností z ajurvédských rezortů v Indii, kde jsem se vlastně učila od šéfkuchařů přímo ty recepty léčivé, který mě připravovali v jednotlivých rezortech, tak na základě těchto zkušeností a 2letého zahraničního studia ajurvédy, který jsem ukončila teď v lednu, tak jsem připravila kurz, kde bych vlastně ráda s váma sdílela vlastně to moudro té ajurvédy a vlastně ten nástroj, který vám pomůže vlastně na cestě ke zdraví. Ten online kurz Jídlo jako lék jsem rozdělila na 5 kapitol. Té první kapitole se budu věnovat právě 6 chutím. Ty chutě tam krásně vlastně vysvětluju. Jsou tam ukázaný na jednotlivých vlastně potravinách vysvětlený, která potravina má jakou chuť a jak je dobré vlastně ty potraviny kombinovat a jaký vliv mají potom na naše dóši. Té druhé kapitole se zaměříme hodně na trávicí oheň. Tam vlastně vysvětluju, co konkrétně trávicí oheň oslabuje, co ho podporuje. A v této kapitole tam je nádherná vlastně nádherně rozpracovaná domácí detoxikace, vlastně, kterou si můžete udělat. Je to takzvaná vlastně Agni terapie. Je to terapie trávicího ohně, kdy si opravdu sami projdete vlastně tou harmonizací trávení, kdy si vlastně vyzkoušíte, jak ten trávicí oheň funguje, pokud je harmonizovaný a vlastně je dostatečně silný. Je tam celý návod k tomu. A ve třetí kapitole se zaměříme vlastně na bylinky a koření podle jednotlivých období. Tam si to probereme opravdu do detailu a naučíme se vlastně i s tím kořením pracovat v jednotlivých receptech. Další kapitola
ta je věnovaná jednotlivým dóšám, takže tam vlastně najdete tu pomoc pro tu vaší dóšu. Pokud třeba víte, že máte zvýšenou pitu, tak vlastně tam je rada, jaký potraviny jsou pro vás vhodný, jaký jsou nevhodný a jak je případně kombinovat a připravovat. No a vlastně ten základ toho kurzu a ten klenot, bych řekla, to tajemství je schovaný v ajurvédských receptech. Natočila jsem pro vás 13 receptů, některé jsou přímo vlastně originální recepty ajurvédských šéfkuchařů a není to vůbec náročné na přípravu, jsou vlastně upravený na naše podmínky, abyste si je mohli vlastně uvařit i z těch dostupných surovin, takže je to vlastně opravdu připravený na české podmínky. A další recepty jsou vlastně ty, které já jsem vytvářela postupně na té své sebeléčebné cestě, kdy se vlastně tvořila velká vášeň k vaření. Já osobně vlastně jsem tu vášeň k vaření zdědila po svém tatínkovi, který vlastně v té kuchyni stál neustále, takže já už jako malá holka jsem viděla, že prostě je velmi přirozený, že jeden z rodičů stojí neustále v kuchyni, tak tuhle roli jsem u nás převzala já a moc ráda vařím a budu to moc ráda sdílet vlastně i s váma. Je to krásné poslání. A co ti takový online kurz může přinést, pokud ještě nevíš, jaký jsi dóšický typ, tak vlastně si to v kurzu otestuješ a vlastně podle toho budeš pokračovat potom vlastně v těch jednotlivých sekcích, zjistíš, jaký potraviny jsou pro tebe vhodný a nevhodný. Naučíš se s nima pracovat, otestuješ si trávicí oheň a pokud vlastně by si zjistila, že opravdu ten trávicí oheň nefunguje správně, že potřebuješ vlastně očistu, detoxikaci, tak je tam podrobný návod, jak vlastně tuto očistu provést. Samozřejmě i s mojí podporou a osvojíš si postupy vlastně, jak ten trávicí oheň potom znovu nastartovat, ale já mám zkušenost, že jakmile vlastně si dopřejeme tu očistu krok za krokem, tak to tělo se neskutečně prostě ladí, harmonizuje a tam vzniká rovnováha a vlastně je to až zázrak vlastně, jak potom to tělo po té očistě začne krásně fungovat a vlastně i trávíte vlastně třeba jídla, který jste dřív vlastně měli problém trávit, nebo jste si mysleli, že máte nějakou nesnášenlivost něčeho, tak vlastně po té detoxikaci se to krásně všechno vlastně ladí a harmonizuje. Budeme se tam učit hodně pracovat s kořením a zaměříme se samozřejmě na zdraví jídla. Já vlastně u každého i videa, receptu vysvětluju, jaký ty suroviny vlastně mají pro naše zdraví přínos. Co je součástí toho kurzu? Je tam teda 5 kapitol, 13 videí a všechny materiály vlastně ke každý té lekci jsou vám dostupný vlastně neomezeně. Není to třeba omezený jenom na rok, už budete mít vlastně tyhle materiály na pořád. Budete moct se k tomu vždycky vracet i vlastně k těm receptům. Zdarma dostanete zásady stravování podle ajurvédy, moji ajurvédskou léčivou kuchařku, kde mám takový svoje oblíbený jídla
A jsou tam teda i jídla vlastně z ajurvédských rezortů, třeba který jsem ještě nenatočila. A je tam ten přesný návod, to je velký bonus, tam je přesný návod na restart trávení podle ajurvédy, což vlastně v ajurvédě se nazývá Agni terapii. Takže tam je na to přesný návod, vlastně jak si tu Agni terapii provedete doma, abyste nemuseli třeba odjíždět přímo do ajurvédského centra. A jako dárek vlastně pro vás, že jste byli tady se mnou dneska na webináři, vám nabízím 20% slevu, která bude platit 2 dny do 13. listopadu. A pokud si budete chtít vlastně tu slevu uplatnit, tak zadáte takový kód Magie 20. Teď nám vlastně do chatu Lukáš poslal i ten kód a ten potom vlastně zadáte při objednávce toho kurzu, takže cena kurzu po slevě bude 2320. No a já bych vás chtěla podpořit, že tato investice se vám rozhodně mnohonásobně vrátí. A to je prostě cena možná jedné masáže, možná jedné terapie nebo možná jedné konzultace s ajurvédským lékařem, který vám teda vlastně otestuje váš zdravotní stav, ale tenhle online kurz si dovoluji říct, že vlastně vám opravdu pomůže na té vaší cestě ke zdraví a k rovnováze a já bych vás chtěla na ní srdečně pozvat a já jsem názorným důkazem toho, že prostě ajurvéda funguje. Jenom pro zajímavost, s kým se neznám, tak já vlastně studuju ajurvédu 13. rokem a velmi intenzivně vlastně se zabývám ajurvédskou kuchyní možná 3 roky a je mi 51 roků a biologický věk mi teď při testu vyšel 37, prozrazuju. Tak to je jenom tak, já prostě té ajurvédě hodně věřím. Rodina má vlastně pravidelnou ajurvédskou stravu, nemají ani jinou šanci, ale protože vlastně jeden můj syn je vegan, druhý vegetarián, tak vlastně si toho váží, protože vlastně vařím velmi často luštěniny a ty jsou vlastně pro vegany skvělým zdrojem bílkovin, tak prostě ta ajurvéda je opravdu takovým jako stěžejním pilířem zdraví a hlavně je to jednoduchý na přípravu a nezabere vám to moc času a vlastně budete mít systém, který vlastně držíte potom vlastně po mnoho let. Můžete si tu stravu i vlastně dělat sebou, třeba do práce. Takhle já to i často vlastně řeším, když někam odjíždím, dělám si stravu sebou v restauracích, jím třeba tak 2krát do týdne převážně. Je to opravdu u mě domácí strava. Tak já bych vám moc ráda poděkovala za vaši přítomnost. Pokud se s váma potkám v kurzu, budu se na vás moc těšit a pokud ne, tak bych vás aspoň ráda pozvala. Tady mám ještě zkušenosti mých klientek, ale tak chviličku to nechám, kdybyste si chtěli to přečíst. To jsou vlastně
klientky, které byly u mě na živém workshopu a bylo to hrozně milý, protože jsme společně vařili a tam je vlastně takový jako benefit, že ještě vlastně máte možnost tu stravu ochutnat přímo vlastně tady u mě v kuchyni, tak to jsme si moc užili a věřím, že holky zakomponovaly některé ty jídla i vlastně do své kuchyně, byly naprosto nadšený a pokud, pokud se neuvidíme v kurzu, tak bych vás ráda pozvala do facebookové skupiny Magie Ayurvédy, Čarujeme v kuchyni, kde i pravidelně vlastně sdílím recepty nebo takový vlastně rady a inspirace vlastně do každodenního života z pohledu ayurvédy. Tak já vám moc děkuju a přeju vám krásný večer a buďte zdraví. Pokud by ještě někdo, já jsem zapomněla vyzvat, pokud by měl někdo dotazy, tak určitě může, pokud tady někdo zůstal, kdo by se chtěl na něco zeptat. Ještě tady chvilku zůstanu, kdyby měl někdo dotaz. Můžete psát i do chatu. Tak, pokud už nikdo nemá žádný dotazy, tak já se loučím a přeju vám krásný večer.